třem zbožím. Takže vás, já vás tady vítám, dámy a pánové, hodně prosíte počtu, co se dá dělat, možná poté třeba trošku, abyste se nebáli tam. Vítám tu zejména naše vzácné hosty, patera doktora Houkala a bratra faráře, říkám to správně, Ondřeje Koláře, odborníky na svou zaté, na smrt a věci po smrti, o kterých budeme dneska uvažovat. Já sám se přiznám, že nemám moc představu o tom, jak vlastně ten večer koncipovat. Já jsem prožil cosi z jara, nebo vlastně na sklonku jara začátkem léta, tady s panem doktorem Kolářem mezi evangelickou mládeží, kde jsem tu roli toho katolického teologa zastával já, poněkud neuměle. Dneska jsem si pozval odborníka, aby to bylo mnohem lepší z té strany katolické. Takže asi bych možná vám dal, pánové, slovo, abyste vy předvedli svoje, vy jste v té krátkosti nadsili svoje přednášky a potom bych jako já, nebo potom by někdo tady možná to nějak moderovat, ještě uvidíme, jestli budete si tady vidět. Vaše otázky, vaše dotazy, vaše přání budou samozřejmě rozhodující o tom, jak se bude ten večer vyvíjet. Takže vítejte, pánové, a předávám slovo. Asi takhle. Mám a přednáška bude nahrávána a bude potom s vaším svolením na webu. Svolujem. Abyste o tom věděli, že co řeknete, budou lidi vědět, všechno odvátit. Děkuji vám. Já vás zase můžu zapřít, jo, dobře, já tedy začnu, ujmu se slova, dobrý večer, především moc děkuju za tohle milé pozvání, mě trošku pobavila ta poznámka o tom řídkém počtu, my evangelíci jsme zvyklí na mnohem menší počty teda, takže jsem rád, že jste ve velmi hojném počtu naopak přišli. Já se pokusím být co nejvíc stručný, bylo mi řečeno, že mám mluvit tak 20 až 30 minut, ale o to víc bych chtěl dát potom prostor vám pro vaše dotazy. To, co jsem si dnes připravil, to bych nazval takovým jakýmsi pokusem o inventuru, co vlastně říká nějak evangelická dogmatika k těm posledním věcem člověka a v čem tedy spatřuju jakési rozdílnosti trvalé oproti tedy katolické věrouce. A v čem se naopak jsme se za posledních staletí přiblížili a v čem už jsme téměř úplně jednotní. Možná, že se tady budu věnovat z důvodu právě těch časových, řekněme těm rozdílnostem, což prosím nevnímejte tak, že bych je teď chtěl nějak zdůrazňovat a říkat, že se vlastně především lišíme, ne naopak. Já si myslím, že se naopak možná nějakých 80-90% zhodujeme. Já působím taky jako nemocniční kaplan v psychiatrické nemocnici v Bohnicích a tam se setkávám hodně s nevěřícími lidmi a vždycky se mě ptají, jaké jsou teda rozdíly mezi katolíky a evangelíky. A to je pro mě docela záludná otázka, protože já opravdu si myslím, že těch rozdílů už je opravdu hodně málo a vlastně nevím, co bych tak jako hlavně vypíchl. Takže to většinou nějak tak zahraju do autu a pro mě je mnohem zajímavější spíš sledovat to, v čem jsme se naopak přiblížili. Ale dobře, zůstaňme spíš tedy u těch rozdílů nebo u toho, kde ještě řekněme, ty rozhovory nedospěly tak daleko, bych to spíš takto formuloval, ty ekumenické rozhovory, abychom mohli mluvit o jakési úplně jednotě. Nejprve teda téma smrti, které tady už bylo otevřeno i mší svatou. Tady asi myslím, že žádné neshody nepanují. Společně věříme, že být věřícím znamená být spojen s Kristem, spojit svůj úděl s Kristem, být s ním v mimořádném jedinečném vztahu. A jak říkal apoštol Pavel, jestliže jsme s Kristem zemřeli, budeme s ním také vzkříšeni, takže toto smíme my všichni společně očekávat. Nebo jinými slovy, žije-li nyní člověk s Kristem, tak s ním bude žít i na věčnosti. Na tom ani smrt nemůže jaksi nic změnit. Dokonce evangelista Jan se tady odvažuje říci, že ten, kdo uvěřil, tak už nyní vlastně přešel ze smrti do života. Co se o tom dá říct jaksi konkrétnějšího, bližšího?
Vždyť smrt se nás přece jenom týká dál, neustále zůstává trpkou realitou našeho života. Co to znamená, že v Kristu je smrt už překonána? Že Kristus zvítězil nad smrtí? Tradiční věrouka, evangelická i katolická, na tuhle otázku odpovídala tak, že člověk má nesmrtelnou duši. Nesmrtelná duše znamená, že tedy projdeme skrz ten práh smrti a nebudeme zničeni, nepropadneme se v nicotu. Ovšem, když se jenom takhle bez dalšího vysvětlení řekne nesmrtelná duše, tak asi musíme hned dodat, že velmi záleží na tom, co si pod tím vlastně přesně představujeme. Na jedné straně můžeme říci, že existuje jakási duchovní substance v nás, která díky tomu, že není hmotná, tak se nemůže ani dělit, nemůže být zničena, nepodléhá fyzickému zániku. Potom si myslím, že v takovémhle případě to není ani tak moc křesťanské učení, jako spíš učení platonské, které samozřejmě do jisté míry do křesťanství proniklo v určité modifikované, pozměněné podobě. A potom bych řekl, že se ocitáme trošku v nebezpečí, že se ze smrti vlastně stane něco, co se nás vlastně bytostně ani moc netýká. Smrt je tím zbavena vlastně své závažnosti, jako by z nás spadla jenom ta slupka toho těla, kterým se tady bez tak jenom tak vláčíme a je nám na obtíž a konečně duše může být osvobozena tomu pravému životu. Tak pokud míníme nesmrtelností duší toto, tak vůči tomu mám určité rozpaky. Na druhé straně ovšem můžeme nesmrtelnost duše chápat také tak, že člověk je bytostně Bohem oslovený, je povolaný do společenství s ním. Takže to slovo duše by se dalo vlastně přeložit Bůh mě chce, Bůh mě miluje, Bůh mě doprovází. To, co i zaznělo při dnešním mši několikrát. Zůstávám Božím člověkem i navzdory tomu, že se třeba Bohu vzdaluji nebo ho ignoruji, nevšímám si ho. Duše v tomhle případě znamená, že jsem navzdory tomu všemu v Božích rukou, trvale Bohem oslovený. Mít duši znamená, že zánik mého těla neznamená zánik Boží lásky ke mně. Pokud definujeme nesmrtelnou duši tímhle způsobem, pak k tomu říkám jednoznačné ano. Pak vůči tomu žádné námitky nemám. A mohu jen dodat, že nesmrtelní tedy nejsme jaksi sami od sebe na základě nějakých svých zvláštních schopností nebo na základě nějaké substance v nás, která je nezničitelná. To ne, jsme nesmrtelní proto, že jsme Bohem osloveni. Jsme nesmrtelní tím, že Bůh k nám má trvalý vztah, který nemůže ani ta smrt ničím zrušit. Proto také třeba současná teologie někdy hovoří o dialogické nesmrtelnosti. Jsme nesmrtelní ne v sami v sobě, ale v dialogu, věčném dialogu s naším Bohem. Co se s námi po smrti vlastně stane? Především asi je nutné říct, že nenásleduje nějaký takový ten život po životě, jak se někdy říká, po smrti nepokračujeme dál v té naší původní pozemské existenci. Proto také teologie vždy tvrdila, že smrt znamená ukončení poutnického stavu člověka. Člověk přestává dál utvářet svůj úděl, přestává se svobodně rozhodovat a už je plně v Božích rukou. Což tedy taky znamená, že už na svém životním příběhu vlastně nemůže nic dál měnit, nemůže nic ani vylepšovat, ale ani na druhé straně nic ani pokazit. Proto je také
křesťanská nauka o nesmrtelnosti nebo věčném životě zásadně neslučitelná s učením o reinkarnaci, protože tam se pořád počítá s tím, že mohu případně ještě něco pozměnit, vylepšit, napravit něco, co jsem v tom minulém životě třeba pokazil. Takže tady je zase taková oblast, ve které se asi bezproblémově shodujeme. Takový kritický moment nastává, když začínáme mluvit o tom, čemu se tradici říká očistec. Začal bych možná ještě dřív, než se k tomuto tématu dostanu, tak bych možná začal tím, že smrt také znamená mimo jiné odhalení toho mého života takový, jaký byl. Každý z nás staneme před Boží tváří, beze všech přetvářek, beze všech masek různých, a nyní se tedy zjeví neskresleně, co v mém životě, jak si bylo v souladu s Boží vůlí a co ne. Na druhé straně ovšem věříme taky společně všichni křesťané, že Bůh nechce, abych zůstal právě takový, jaký jsem byl. Chce mě zbavit všeho, co ve mně nějak stále ještě revoltuje proti Bohu, bouří se proti Bohu. Bůh mě chce zbavit všech pout zla a hříchu, chce mě zbavit toho, co mě brání vstoupit do Božího království. To všechno musí být odstraněno. V katolické tradici se tato radikální proměna nazývá očistcem a myslím, že i každý evangelický křesťan v zásadě může tomuto přitakat, že člověk má být vysvobozen definitivně ze svého hříchu, ze své viny, ale pouze my to, řekněme, nenazýváme tímhle slovem. Je to slovo, které jaksi vyvolává představu jakéhosi možná koncentračního tábora, kde musí duše odpykat nějaké tresty, které ještě zbývají z toho pozemského života. Takže tahle představa, řekněme, dodatečného odpykávání něčeho, co ještě člověk tady nestačil jak si odčinit, co ještě svým zadosti učiněním nestačil vykonat, tak ta je pro protestantskou tradici, řekněme, nepřijatelná. Je to něco, co nalezneme třeba i v katolických koncilních dokumentech, takže je to jaksi zakotveno v katolické tradici, ale na druhé straně tyhle dokumenty jsou v tomhle docela takové, řekněme, nepříliš obsáhlé, ponechávají poměrně velké pole různým interpretacím, tomu se možná ještě kolega třeba dostane. Každopádně představa, že by očistec měla být jakási forma odpykávání si nějakého zbytku trestu, ta je pro protestantského věřícího neslučitelná s vírou Boha, který pokud odpouští, tak odpouští naprosto, absolutně, jaksi jednou provždy, bez nutnosti něco dál ještě odčinit. Ale abych se dostal k tomu společnému jádru nebo k tomu společnému základu, ano, vstup do Božího království není možný bez toho, aby mě Bůh radikálně proměnil, aby si ze mě učinil svůj věrný obraz. To je, myslím, to zásadní a nejdůležitější. Takže abych to shrnul, nelišíme se, myslím, v tom, že očistec existuje, spíš se lišíme v tom, jak si ho představovat, co si konkrétně pod tím máme představit. Ta otázka jak. Pokud bychom řekli, že to je nějaká forma odčinění nebo odpykání trestů, případně pokračování nějak té pozemské cesty pokání, tak s tím jako evangelík souhlasit nemůžu. Pokud řekneme, že je to radikální proměna, očista, tak samozřejmě souhlasím a je to součást jaksi mé víry a mé naděje. Ale zase, jak už tady bylo taky řečeno i při mši, je to záležitost, která spadá právě do toho, co oko nevidělo a ucho neslyšelo, takže myslím si, že zde stejně každá naše představa bude vždycky jenom taková přibližná, jo, a ne úplně přesná. Tím se dostávám k dalšímu takovému
kontroverznímu bodu, a sice přímluvy za zesnulé. Pro mě velmi silná katolická myšlenka, nebo nejenom katolická, ale prostě křesťanská myšlenka, že smrt nemůže položit hranici té lidské lásce. To, že miluju toho druhého, s tím přece ani ta smrt nemůže nic udělat. Ta láska pokračuje dál i za hranice smrti. Na druhé straně ovšem jako evangelík věřím, že věřící jsou už plně v rukou milosrdného Boha, kde, jak věřím, je o ně postaráno mnohem lépe, než já bych to nějak sám zmohl nebo dokázal. Takže pro mě spíš teďka otázka, jak tu svou lásku vůči tomu zesnulému blízkému vůbec projevit. Mám potíže s představou, že ta modlitba za mrtvé má ty naše zesnulé nebo ten úděl jejich jakýmsi způsobem měnit nebo vylepšovat nebo dokonce Boha si pohnout k tomu, aby se slitoval nad těmi zesnulými. To pro mě není moc přijatelné. Na druhé straně ani samotní reformátoři v tomhle nebyli zase tak úplně striktní. Třeba Martin Luther dokonce připouštěl modlitbu za mrtvé, pokud se děje ovšem třeba jednou nebo dvakrát a spíše v soukromí než při nějaké veřejné bohoslužbě. Případně dokonce doporučoval kondicionální formu takové modlitby. Pokud může být této duši ještě nějak pomoženo, tak ji prosím Bože pomoz. Pokud ne, tak prostě nic. Nevím, jak to přesně znělo, ale nějak v tomhle smyslu. Takže nejde ani o to zase zda modlitbu nebo ne, spíš jakou má mít formu, co jí vlastně má být dosaženo, nebo s jakým motivem ji vykonávám. Pokud tím motivem je jakýsi můj strach, obava o úděl toho zesnulého, snaha, jak si ten jeho stav nějak vylepšit, tak to pro mě přijatelné není, protože věřím, že ten zesnulý člověk je plně v Božích rukou a je mu zcela ten jeho hřích odpuštěn, je v Boží náručí a jak si já už nemám vlastně právo do toho žádným způsobem zasahovat. Byla tady ovšem zmínka taky o tom, čemu se říká památka zesnulých nebo taky dušičky. Tam zase naopak musím k tomu říct jedno velké ano. Společenství svatých, jak už jsem naznačil, nebo společenství lidí spojených s Bohem, přece ta smrt nemůže od sebe oddělit. Jeden teolog přirovnával církev takovým dvěma polokoulím nebo polokruhům, přičemž jedna ta část tvoří to společenství živých a ta druhá půlka společenství zesnulých. Ale jedině společně právě tvoří ten jeden kruh. Takže to, že se mrtví nikam nestrácejí, ale jsou v Božích rukou, to je pro mě úplně zásadní vyznání a proto si myslím, že je naprosto správné, pokud jsou zesnulí připomínáni, pokud si je připomínáme třeba i při bohoslužbách, zkoušeli jsme to třeba i u nás ve sboru v Kobylisích, kdy jsme promítali takhle na stěnu fotky těch zesnulých a potom jsme k tím vždycky řekli třeba pár slov. Takže myslím, že tohle je něco velmi, velmi hlubokého a patří to nějak k naší zbožnosti i té evangelické, i když třeba na to zatím moc nejsme zvyklí. Ještě k tomu mám jednu takovou poznámku. Jsem se někde dočetl, že v jihoamerických církvích, kde byly třeba ty církve pronásledovány různými totalitními režimy a mnozí lidé tam mizeli jaksi beze stopy, tak bylo zvykem při bohoslužbách vyslovovat jejich jména a to shromáždění vykřikovalo prezente, přítomen. No, i když ten člověk zmizel z dosahu, byl někde odklizen prostě nějakým tím režimem,
tak pro Boha se neztratil tenhle člověk a neztratil se ani pro to shromážděné společenství. No, to je, myslím, velmi podstatné. Konečně se dostávám k další takové problematice, řekněme ekumenicky sporné, problematika svatých. Zase začnu tím společným. Ocituju tady z helvétského vyznání, na které se odvolává reformovaná, tedy kalvinistická církev, nebo církve, které říká, že svatí jsou živí údové Kristovi, přátelé Boží, kteří slavně přemohli tělo a svět. Milujeme je tedy jako bratry a také je ctíme, ne však nějakým kultem, ale úctivým smýšlením o nich, ba i příslušnými chválami. Také je následujeme. Takže myslím, že to jsou docela velká a silná slova, která bychom možná od reformovaných nebo z reformace vycházejících teologů třeba nečekali. Takže co z toho vyplývá? Máme si svatých vážit, máme si je připomínat, mají být pro náš život povzbuzením, napomenutím, příkladem. Myslím, že nic nebrání tomu, aby se tak dělo třeba i v rámci bohoslužeb. Už ostatně existují různé pokusy o ekumenické kalendáře svatých. Najdeme to třeba i na internetu, různé slovníky ekumenické svatých, kde třeba najdeme i ty evangelické svědce, jako Dietricha Bonhoeffera a další. Takže v tomhle smyslu jaksi ten problém nebo ten rozpor žádný není. Jiná věc je otázka, řekněme, modliteb ke svatým nebo jejich přímluv za nás. Zase tady v tomhle reformátoři nebyli tak úplně striktní, dokonce se dočteme v některých textech, že ano, skutečně nemůžeme vyloučit to, že se za nás zesnulí svatí skutečně u Boha přimlouvají. Proč by ne? Jsou přece právě proto, že tvoříme jednu církev, tak proč by se za nás nemohli přimlouvat? Problém, který reformátoři viděli, nebo co pro ně bylo takovým hlavním trnem v oku, byla spíš myšlenka, že mohou svatí tvořit jakési vyšší instance, stojící nějak mezi Bohem a člověkem, jaksi zvláště kvalifikované modlitevníky, přímluvníky, kteří na základě svých zásluh, svého svatého života mají Bohu obzvlášť blízko a tedy i ty jejich přímluvy vlastně mají jakousi větší moc, větší sílu. Teď zase vůbec netvrdím, že tohle se jaksi zhoduje se současným pojetím katolické církve, ale řekněme, že tohle může být jisté nebezpečí, že se tím prostředníkem jediným přestává být Ježíš Kristus a stávají se jim postavy lidské, byť významné, byť svaté. Tohle je zase pro jaksi tu evangelickou perspektivu těžko zkousnutelné, ale znovu opakuji, to společenství svatých nebo společenství živých a mrtvých, to zase myslím, že ta myšlenka svatých nebo úcta ke svatým docela dobře zdůrazňuje. Zase je to něco, co v naší tradici nějak pořád ještě schází, nebo to možná nedokážeme dost dobře docenit. Tak já myslím, že tolik možná z mé strany stačilo. Omlouvám se, pokud to vyznělo tak, že těch bodů, kdy se teda odlišujeme, je velká řada. Já jsem naschvál skutečně ponechal úplně stranou ty články nebo ta dogmata, kde je ta shoda naprostá a třeba se tomu můj kolega bude věnovat víc teď. Šlo mi spíš opravdu o jakýsi přehled, o to udělat si v tom trošku pořádek, ale jaksi pokud bych to vzal skutečně proporčně, tak mám pocit, že tohle jsou věci, které, řekněme, nepatří úplně k tomu nejpodstatnějšímu, k tomu nejzásadnějšímu jádru křesťanské víry. Nicméně je to věc, ve které ty ekumenické rozhovory ještě tedy nepokročily dost daleko a je to pro nás jakási výzva, úkol do budoucna.
Tak, tolik tedy z mé strany. Doufám, že jsem nepřesáhl tu půl hodinu slibovanou, takže se těším na svého kolegu. Co nejmě, že se máte na co těšit, protože... Já spíš možná ten čaj si dám. No. Jo, děkuju. Děkuju moc. Já se omlouvám, že se obávám, že to nebude zdaleka tak odborné, jako proto u pana kolegy, já jsem to pochopil, že to má být jakési expoze o smrti. Tak tomu bych se tedy přes příliš nevěnoval. Nejprve bych na začátek tedy se pokusil nějak takřka katechismově shrnout katolickou nauku o smrti a DSH, o těch posledních věcech. A potom jsem si snažil dělat poznámky. Jo, výborně. Právě k těm věcem, co jste říkal, bych se pokusil nějak tedy nastínit, jaká jsou ta katolická východiska právě u těch sporných otázek. Kdybychom jednoduše chtěli nějakým způsobem hovořit o smrti, mohli bychom začít samozřejmě o všech těch všelidských touhách po nesmrtelnosti, kdy ta, která kultura je měla větší či menší. Mohli bychom hovořit, jak představa nesmrtelnosti postupně zrála i v Izraeli ve Starém zákoně, jak od počáteční nepřílišné víry v nesmrtelnost, protože Hospodin žehná krokům člověka, tady postupně Izrael, jak Starý zákon pokračuje, zraje ve víru, nesmrtelnost a potom i v rozlišení údělu člověka po smrti v lůno Abrahamovo a v Gehenu. Pak bychom otevřeli stránky Nového zákona, kdy Pán Ježíš jako první z těch, kteří zemřeli, vstal z mrtvých a tak nejenom potvrdil tu praintuici člověka o nesmrtelnosti, ale i ukázal cestu k věčnosti a jak tak říkáme, otevřel nebe. Pak tohle to by jistě stálo za to dlouze povídat, ale za 20 minut to nestihneme. A tak teď rovnou vyskočíme z Písma svatého, jak to věříme, že to bude. Některá témata jste nastínili jako otázku takzvané dvojí eschatologie, jak to je mezi smrtí a posledním soudem. Tam potom může být diskuze, nakolik se zejména v tomto bodě shodneme či ne. Tak taková katechismová formulace by byla: člověk umře. Člověk umře a jeho duše, jeho duch, jeho já přichází před Hospodina, jsou otevřeny knihy života. Člověk přichází před to, co bývá nazýváno soukromým soudem, když si to člověk vyříkává s Pánem Bohem. A tam je určen, protože doba poutníků skončila, jeho zásadní úděl. Úděl, který v zásadě může být dvojí, buď spása, anebo zavržení. Pokud člověk přichází a je shledán lehkým, tak odchází do zavržení, do Gehenny, Písmo svaté. Obrazů má proto spoustu tam venku. Hořící jezero, kde je červ, který neumírá a tak dále. A nebo odchází do nebe, a tam je spousta krásných obrazů nebeské hostiny, věčné radosti, věčného pokoje, věčného světla a tak dále. Jenomže člověk může zemřít ve stavu, kdy sice je Boží přítel, ale přesto ještě není úplně připraven vejít do plnosti nebeské radosti a tak musí ještě projít procesem očištění, dočištění, možná i to v katolické tradici tedy je určitého odčinění či dopíkání si těch vin. A to je ten takzvaný očistec, který ovšem není něčím mezi nebem a peklem, ale je součástí nebe katolické církvi spíš v návaznosti. Na první list Korinským 3. kapitolu je zdůrazňován ten oheň, který bolí v tom dočišťování,
na křesťanském východě. Spíš je to důraz na to, že sice to bolí, ale je to Boží láska, která očišťuje člověka, aby ta metanoia, obrácení, proměna, metamorfóza byla dokonaná. Mezi smrtí člověka a konečným vzkříšením dochází tedy k oddělení duše, ducha od těla. Tělo tleje, či je sežráno různými lvy, nebo kanibaly, já nevím, spáleno. A potom na konci času, až Kristus Pán přijde, aby obnovil všechno, aby všechno podřídil pod svoji hlavu, aby udělal ono rekapitulácio, či anakefalajosis, tak pak v tu chvíli přichází veřejný soud, kde i ty tajné hříchy budou hlásány ze střech. A kdy také k duchu, k duši bude dovzkříšeno i tělo. Jak si představit dovzkříšené tělo? To jednoduché vůbec není, protože představme si, co když to tělo snědli ty lidožrouti. A co když ti lidožrouti se stali křesťany a jejich tělo má být vzkříšeno. Tak to se děti vždycky takhle ptají, tedy jako, ne, že já bych tady chtěl nějaké příliš infantilní a morbidní příklady, ale já jsem si to zkusmon asi dneska dal na náboženství s dětmi, abych jako se ptali, jak to s těmi lidožrouty bude, když se stanou křesťany. Tak neumíme si to dobře představit, snad nějaké praelementy v rámci nových nebes a nové země, nové matérie, Hospodin dá dohromady a budeme mít to nové tělo. Úvahy, jestli budeme vypadat jako ve 20, ve 30 nebo v 80, ty bych opravdu nechal stranou. Zkrátka dobře tedy budou nová nebesa a nová země, bude dovzkříšeno i tělo. Tohle je základní, velice zjednodušeně až katechismově pro děti řečená nauka. Omlouvám se možná za tu infantilnost. A teďko ta témata, jak tedy je odůvodnit. První věc, co ještě před tím odůvodňováním bych zmínil, je otázka, jak je to s tou smrtí jakožto trestu za hřích. Tam samozřejmě odevíráme celou pandořinu skříňku biblické interpretace. Nicméně zjednodušeně asi lze Písmo svaté snad interpretovat tak, že smrt jako biologické faktum nemusíme vnímat jako trest za hřích, ale jako přirozený důsledek naší stvořenosti a konečnosti. Zatímco jednak ta tragičnost prožívání smrti a zároveň i možnost smrti věčné, tedy té takzvané biblicky řečeno druhé smrti, tak to už tedy trest za hřích a důsledek naší porušenosti určitě je. To je jenom tak na okraj. Teď pojďme k těm tématům, které tady bratr kolega nastínil. Tak první, co jsem si poznamenal, je nesmrtelnost duše. Chceme-li přirozená nesmrtelnost duše. No tak to další velikánské téma, otázka helenizace či odhelenizace křesťanství a tím související tématika deuterokanonických knih, které jsou v alexandrijském kánonu starého zákona, které katolická církev a pravoslavná a staré východní církve uznávají jako součást písma svatého starého zákona, tedy těch kanonických knih, a církve z protestantské tradice nikoliv, pro ně jsou to skutečně druho kanonické nebo třeba apokryfní knihy. A je to proto, že některé pasáže, když hovoříme o duši, jsou právě v těchto knihách, ve kterých právě ten helénský vliv už je třeba mnohem silnější. Nesmrtelnost duše. Možná to, co říkal bratr kolega, že Hospodin chce, aby člověk byl nesmrtelný, Hospodin udělal už když člověka tvořil, a proto to tušení řecké, že duše člověka, duch člověka je v úvozovkách přirozeně nesmrtelný ze své povahy, Hospodin udělal už když prachu země dechl svého ducha oživujícího. A v tomhletom bych třeba vnímal tu helénskou intuici jako správnou. Že duše jako taková neje nezničitelná, protože je čímsi božským v člověku z božího milosti plného rozhodnutí, a proto také
duše nepravých, duše plné nepravosti, půjdou tam do hořícího jezera, odkud bude teda ten kouř na věky věků, jak říká Apokalypsa, nicméně ne v Baltazarově interpretaci, že tohle potom je právě znamení, že všechny budou spaseny. Tak tedy myslím si, že nesmrtelnost duše, že tam není úplně nutně rozpor, když třeba bychom zejména vzali prvních pět kapitol knihy Moudrosti, která je deuterokanonická a které právě o duši mluví. Ostatně už Filon Alexandrijský a po něm církevní otcové jako svatý Augustin a spol. Svatý Augustin, milovaný i Martinem Lutherem, říká, že to, co byl Mojžíš pro Židy, byl plato pro řeky. Co se týče tedy očistce toho mezistavu. Očistci v katolickém vnímání není mezi stav mezi nebem a zemí, ale je součástí nebe, chceme-li součástí tedy řádu spásy. Myšlenka očistce, domnívám se, vychází především ze dvou základů. Jednak z lidské zkušenosti, že umírají boží přátelé, ale ne všichni jsou tak jako úplně boží přátelé. Zdá se, že ne všichni, aspoň nakolik je nám to zřejmé, vykazují dostatečnost té proměny. A tedy ještě je cosi, co je třeba připravit, proměnit, dočistit. A pak ty biblické základy, ta klasická místa, kdybych chtěl ocitovat z prvního listu Korinským 3. kapitoly, že tam jak se zkoumá, na čem kdo stavěl, čím kdo stavěl na Kristu Pánu, a že ten, kdo stavěl ze slámy, bude sice zachráněn, ale projde ohněm. A nebo to jiné klasické místo z 12. kapitoly Matoušova evangelia, že je hřích proti Duchu Svatému, který nemůže být odpuštěn ani v tomto věku, ani ve věku budoucím. S tímhletím samozřejmě s myšlenkou očistce souvisí ta myšlenka té takzvané dvojí eschatologie, to pak se tady bratra zeptám, jak je to v současné evangelické systematice s myšlenkou toho ganztod, že tedy člověk zcela umírá duch i tělo, ale žije v boží paměti a pak, až je oživen v poslední den, jak jsem se domníval, že je převažující motiv klasické evangelické teologie, tak katolické teologii takhle to vysvětlováno. Není tam vysvětlováno, že právě kvůli nesmrtelnosti duše, že duše, kterým odchází vždycky z těla, zázrakem, jak to vysvětlit, to je také těžké, díky psychosomatické jednotě. A díky tomu tedy v tom očistci je cosi, a to je velice těžké vysvětlit, jak může u Boha cosi takového být, cosi jako čas, protože jinak pak nějaké ta délka, kratší či delší očišťování by neměla moc smysl. A právě tady je ta modlitba za ty zemřelé. Modlitba za ty zemřelé, že doufáme, že Pán Bůh třeba ve svém podivuhodném úradku chtěl navázat některá svá rozhodnutí i na naše modlitby. A tak se za ně prostě modlíme tak, jak se zase ovšem deuterokanonická kniha, myslím, že to je druhé knize Makabejských, tak jako Juda Makabejský se modlil za odpuštění těm, co zemřeli v boji a nosili amulety. Ostatně, ale to už je věc exegeze, jestli v prvním listu Timoteovi nějaký ten one něco, jak se jmenuje, jestli už zemřel nebo nezemřel, když Pavel se tam za něj modlí. Biblisté říkají, že v tu chvíli, kdy píše z vězení ten list, tak už byl mrtvý, a katoličtí biblisté tedy zdůrazňují, že tady to je tedy novozákonní místo z prvního listu Timoteovi, první kapitoly, že tedy Pavel se také modlí za zemřelé. Potom další, bratr, problematika svatých, ne snad ani svatých jako takových, ale vzývání svatých a přímluva svatých a pak nějaká kvazi prostřednická funkce. To společenství mezi námi ani s Kristem Pánem nemůže být přerváno ničím. Jak říká apoštol v listě Filipským 1. kapitole, a mě to ťáhne na obě dvě strany, já už bych chtěl být u Boha, ale ještě bych chtěl být s vámi. To je taky jedno z těch základních míst, proč katolická církev si nemyslí, že je ganztod
ale že ten duch je stále navždycky spojen, spojen s Pánem Bohem. No a tady to místo, že tedy ty duše odcházejí, to přesvědčení, jak se scházelo od, u těch zejména hrobů mučedníků od začátku, od konce prvního století, od minimálně doloženo od poloviny druhého století vzývání těch svatých oráte pro nobis, Petre et Paulo, Petře a Pavle, orodujte za nás. A tak to svatí jednoduše je spíš vnímáno tak, jako my tady se za sebe modlíme, tak prostě prosíme ty, co jsou u Pána Boha, aby se za nás modlili také. A že je to do určité míry privilegovaný místo jejich, tak to je tím, že prostě jsou Pánu Bohu už asi blíž než my, kteří prostě ještě řešíme. Úcta ke svatým by asi bylo úplně jiné téma než otázka smrti. Kdybychom, a to si tedy už teď zkusím ty papíry jednoduše vzít, si chtěli jenom tak shrnout, co tedy, kdy církev říká, jak se to základní katechismové shrnutí vyvíjelo, tak určitě všecko to také souvisí s otázkou augustinovskou otázkou dědičných hřích a interpretace dědičného hříchu, univerzality hříchu. Ale tady bychom pak museli citovat ty, kdy zejména byla ta nauka o eschatologii formulována, tak to jsou jednak ty ještě starokřesťanské synody zejména v Orange a v Arles a potom zejména ty středověké texty, ať už je to známá ta bula Benedikta 12. Benediktus Deus roku 1336. Potom bychom museli citovat zejména Tridentský koncil, který to všechno shrnuje, a potom ještě některé novodobé dokumenty ze současnosti. Tak já bych teď možná, nevím, takhle jsem tak jednoduše krátce. Možná máš jiné otázky, tam je to vstoupit, nechám to teď živelně. No, bychom asi mohli zajímavě spolu diskutovat, ale já bych přece jenom radši dal přednost publiku, ať. Možná, kdybyste ten kanclot jediný. Jo, dobře, možná odpovím teda na tohle. To bych jediný, to je dotaz můj, jestli byste mohl. Jo, dobře. Tak to, co jste říkal, to myslím, že platilo hlavně tak pro tu první polovinu 20. století, nebo respektive přesně pro situaci po první světové válce, kdy se vzedmula asi taková největší vlna kritiky odporu vůči učení o nesmrtelné duši evangelické teologii, v souvislosti hlavně s tou dialektickou teologií takzvanou a tak. A poměrně dlouho tahle teze přetrvávala, řekněme, do nějakých 50. 60. let, ale dnes už ta situace vypadá výrazně jinak. Dnes je to, řekl bych, tak jako půl na půl možná, jo, že zase proti těm kritikům se vznesl odpor a objevilo se mnoho teologů evangelických, kteří se naopak snažili právě duši nějakým způsobem rehabilitovat, nebo přesněji řečeno nově nějak vykládat, nově interpretovat. Právě ne v tom substanciálním slova smyslu, že je to tedy cosi nesmrtelného, nezničitelného, ale je to právě ten boží vztah k nám, který nás právě i v tu hodinu té naší smrti v nás tvoří právě něco nového. Takže v tomhle se myslím i docela evangelická teologie zase konverguje s určitým proudem katolické teologie, Josef Ratzinger, že jo, a další, kteří právě s tím pojmem dialogická nesmrtelnost vlastně přišli a interpretovali duši vlastně velmi podobně. Zajímavé u toho Ratzingera vlastně v návaznosti taky na Martina Lutera třeba, jo, že zase v rozhovoru i s ním třeba k tomu nějak dospěl. Luther mimochodem nikdy nezavrhl učení o nesmrtelné duši, právě se ho spíš taky pokusil jaksi nově interpretovat. Jo, takže tady vidím jako zase velmi, velmi překvapivé konvergence, nebo řekl bych takto, ta dělící linie nejde mezi katolickou a evangelickou církví, to jde spíš jako napříč. Jo? I mezi katolíky najdeme, řekněme, takové, nechci říct kritiky, ale spíš pokusy o novou interpretaci duše. A zase mezi evangelíky taky najdeme ty, kteří jsou přesvědčeni o tom, že ten pojem duše je pro nás jaksi nezbytný, že to je
jakési křesťanské praslovo, kterého se nemůžeme jenom tak lehce vzdát, a vystihuje něco zásadního mezi Bohem a člověkem, nějaký zásadní vztah. Jo, takže teď je ta teologická krajina taková složitější, jo, a už to není tak jednoznačně prostě polarizované. Takže tolik jenom moje odpověď, tak ve vší stručnosti, jak to teď vypadá asi. Ale ptejte se vy hlavně. Jo, prosím. Ano, děkuju za tu otázku. Zase tady přesně dochází k tomu, že nebo přesně to patří mezi ty momenty, kterých se evangelická církev kdysi dávno vzdala a teď vlastně zjišťuje, že jaksi nemá důvod už nějak odmítnutí, jo? Že to je něco, čeho se možná vzdala příliš unáhleně a zbytečně a nějakým způsobem se k tomu zase nějak vrací. Jo? Takže už nyní existují pokusy tohle nějak obnovit. Je to ostatně velmi dobře i biblicky zakotvené, že jo, v Jakubově epištole. A spíš asi rozdíl je v tom, že evangelíci to nenazývají svátostí, ale prostě jakýmsi církevním obřadem, aktem, který je velmi důležitý, pomazání nemocných, právě třeba v tom nemocničním prostředí, ve kterém já se trošku pohybuju, se vlastně ukazuje význam těch nonverbálních gest, toho právě, když člověk něco udělá, nějaké gesto, úkon, může tomu člověku přiblížit a nebo oslovit ho mnohem víc, než ta moje slova, která často nestačí. V tomhle zase vidím obrovskou sílu katolické tradice, která právě je plná různých úkonů liturgických a gest různých. Právě třeba v tomhle nemocničním prostředí se síla toho velmi, velmi projeví a velmi vyzdvihne. Takže asi tak. Tomáš, asi je takový. Takže tam předpokládám, že Bůh je vševědoucí. A teď teda přichází pro mě otázka, jestli teda nějaký to přimlouvání se znamená, to jestli teda má nějaký význam vůbec v prvním místě. Pokud on je vševědoucí, ví tedy všechno, co se stalo, víc, co si na to myslet, má to tady nějaký význam? Možná zase těžší otázka, tak to přehodím na vás. Ono totiž... Já to teda vidím v tom, že tam je tady ten člověk, který on je souzen, ale já vím, že jsem někdo jiný, já nejsem souzen, tak i kdyby se tomu nějak přemluvil, přece bych neměl nějak změnit, jak ten člověk bude souzen za to, co on sám dělal. A zase do toho přichází to, že Bůh je vševědoucí a on o tom ví všechno. Tak to jste samozřejmě nastínili jednu z úplně nejtěžších otázek, protože tady se soustředíme na transcendence Boží a imanence světa a hlavně otázka času a vědění a předzvědění a tak dále. A pak ještě blízko jsme otázce o predestinaci také. Takže na tohle se opravdu nedá jednoduše odpovědět. Úplně nejjednodušší odpověď je, že tohle to opravdu nevíme, ale jak tam říkali sestry vzadu, jestliže nás k modlitbě obecně, protože tohle se týká i našich modliteb, naší spásy, našeho do budoucna, aby něco nějak dopadlo, když Bůh stejně to ví dopředu, jak dopadneme i my sami, nejenom ti druzí. Tak jestliže nás Pán Ježíš, Písmo svaté, vybízí, modlete se, tak to, aniž bychom si tohle uměli představit, jak v úvozovkách funguje, tak to prostě musíme tak dělat. To je jako jediná možná v zásadě odpověď, teda jestli bratr nemá jinou odpověď. A ještě tam potom taková ta spekulativní, ale to je ryze jenom nějaká naše potom v tomhle bodě berlička. To, co jsem už jednou řekl, vzhledem k těm modlitbám za zemřelí, když bychom to chtěli tedy do té teoretické roviny posunout, že Bůh ve svém podivuhodném úradku chtěl navázat svá rozhodnutí na naše modlitby. Ale je to samozřejmě pouze takový konstrukt,
jak si pomoci. Ale v zásadě je to přesně ta věc, ty základní otázky, věčnost, čas a tady je i naše svoboda a boží vůle, relativní autonomie světa, všechno toto. Takže tohle je přesně otázka, co neumíme vysvětlit, protože to je Bůh a svět. A to je přesně ten jeden z těch bodů, jak se to projevuje. Takže se spíš, bratře, modlete a... Já bych do toho vstoupil ještě, máš v pondělí to rozebrat na cvičení, jo? Jo, tak tam je nějaký dotaz vzadu. Já pokud správně rozumím katolické dogmatice, tak netroufám úplně tvrdit, ale vysvětlil bych to asi takto, že ten člověk sice se vyspovídal, uslyšel od kněze slovo odpuštění, tlumočené teda boží odpuštění, ale pak by měl následovat ještě ten krok toho zadosti učinění, těch skutků lásky, které jak si odčiní potom tu vinu, kterou ten člověk vykonal. Ta poslední fáze toho procesu pokání. A žádný z nás, kdo jsme tady, nezemřeme asi tak, že bychom dostatečně odčinili všechny ty svoje prohřešky a viny, co jsme kdy za život vykonali. Takže právě podle i koncilních dokumentů tento zbytek toho odčinění budeme muset jaksi odtrpět nebo odčinit v tom očistci. Jo, to je asi logika, nevím, jestli to teď říkám úplně přesně, ale tak se mi zdá, že zní logika teda těch koncilních dokumentů. Jo, proti tomu my evangelici říkáme, že to odpuštění je jaksi totální. Jo? Není to tak, že by pak ještě něco zbylo dalšího. To odpuštění je jednou provždy a nezůstává na tom člověku nic, co by si musel jaksi odpykat. Ovšem zůstává ten jeho hřích, zůstává ta jeho hříšnost jako taková, ten člověk zůstává hříšníkem a proto je nutný ten proces proměny. Proto i já jaksi plédu za to, abychom taky mluvili, řekněme, možná ne o očistci, ale o třeba procesu vykoupení nebo procesu proměny, transformace, můžeme to nazvat jakkoliv, ale že tohle je něco nutného, jo? Abychom mohli vstoupit do Božího království, tak tam musíme právě vstoupit už nějak proměněni. Jo? Ne s tím starým Adamem, kterého si jaksi sebou táhneme i dál. Jo? Takže v tomhle vidím ten rozdíl. Jo? Asi tak. Když jsme to vstoupili, ještě já vysvětlím si studentům ve smyslu, představte si, máte nemoc, jste nemocná, uzdravíte se, dostanete nějaké lék, injekce, tato, operace, uzdravíte se, ale před potom následuje velmi dlouhá doba nějaké rekonvalescence, uzdravování, ve smyslu takových následků celé choroby, usilujeme do svého života, už je všechno v pořádku, už jsme za vodou, jakoby. Ale nemůžeme ještě vyrazit do ulic a pracovat a cvičit, takže musíme třeba týden, dva týdny, měsíc, rok třeba se vlastně dostat z toho následku. Tak to asi bych vnímal možná vlastně po tom to, co možná my černově říkáme, že nějaký pokání, nějaký skutek lásky, skutek kající po tý spodí, tak dále, ale vnímeme to třeba takhle, jako to musíme třeba překlad našim nevěřícím studentům. Skutečně je to ta svátost rozřešení a tento uzavření. Ano, už jsem uzavřen, všechno je odpuštěno, všechno je ze mě sňato, ale to, že mě pustí z nemocnice, ještě neznamená, že za vrátama ústavu jsem totálně zdravý, zdaleka. Teď budu třeba rok chodit na rehabilitaci, do lázní, odpočívat, šetřit se, abych se dostal z těch následků nemoce. Jo?
Mně se moc líbila třeba interpretace očistce, kterou jsem našel u Karla Ránera, který právě říká, že každý ten náš zlý čin, který vykonáváme, v nás samotných zanechává jakousi stopu. Jo? I když je ten čin už odpuštěn, tak on nás přece nějak změnil. Nějak tu naši duši zdeformoval, znečistil, chcete-li. Jo? A i tehdy, když jsou všechny ty skutky naše zlé odpuštěny totálně, tak ta naše duše ale stejně zůstává před Bohem jaksi nečistá, deformovaná, nějak pokroucená a poznamenaná tím zlem. Jo. Takže ten proces té proměny, toho vykoupení skutečně od zlého, to ostatně to prosíme i Otče náš, vysvoboď nás od zlého, tak myslím, že to definitivní vysvobození od zlého právě nastává až tedy skutečně po smrti, až jaksi v tváří v tvář Bohu, který nás svou láskou prostě promění definitivně. Jo, tak, takhle myslím, že pokud se interpretuje očistec tímhle způsobem, tak proti tomu jaksi nemám námitku. Já se bych řekl, že to byla hajická představte si, máte zimě ve skvěrně pedagogie, oni jsou živí, oni mají ty jednožitý žlutý výhodky, tenký, dáte je rovnou květu na pálící slunce, jak dopadnou? Musíte postupně vydávat, máte na chodu do šera, aby si přivykli na to slunce. Nemůžu bytku ze sklepa, ze tmy, najednou vynést na slunce tý páry, prostě přespojíš, jako se teda pomůlou, to nejde, tak to nevíte, že jo. Jestliže to slunce, ta Boží láska, nemůžu tady, aby z toho sklepa, prostě to sobectví, já jsem jakoby živý, samozřejmě žiju, nejsem úplně mrtvý, žiju v tom sklepě, jsem ta živá kytka. Nemůžu jít vynést na první slunečný záž. Musím aklimatizovat, aby si přivykla a poňávit třeba týdek aklimatizace, pak už jí vynesu na zahrádku a ona roste. Pod tím hrvým slunce. Tak je doma tady, že teď se prostě myslím, že přece zpovědí něco, co je svátostní a co je definitivní. Když je tam ještě teda Boží milost, teda milost krství, tak přece jako mám pocit, že je to absolutní čistota, prostě odcházím do zpovědi a moje duše je čistá. A teď teda tomu fakt nerozumím. Jsme trošku mluvili o oči se, teď jste mě dostali na to. Pane kolego, povídejte. Já vím, že středověký jazyk není úplně oblíbený. Já neříkám, že je úplně má být oblíbený. Nicméně tady ten problém docela hezky to možná vyjadřuje, kdy středověká systematika rozlišovala tady v těch otázkách takzvané tresty věčné a takzvané tresty časné. A i nauka potom Tridentského koncilu říká, že svatá zpověď jako taková odpouští tresty věčné, to znamená to věčné zavržení a tím vlastně dává z té plnosti Kristovi dostatečné oběti na kříži to odpuštění tomu hříšníkovi, ale a to je právě, co tady říkal kolega, protože i ta svátost smíření má tři části, lítost, vyznání a zadosti učinění, ale neodpouští ještě ty tresty časné, protože to je nějaký ten proces toho dočištění, zadosti, učení, které ten člověk učinit má. A to potom tedy ty tresty časné, pokud je nezadosti učiní, zůstávají. A to jsou pak ty tresty, které tedy se dočišťují, zadosti učiní v tom očici. Tak tenhle ten jazyk to pomáhal vysvětlit, že vlastně to odpuštění, jak říkal tady otec, ano, už je uzdraven ten člověk, ale pořád je potřeba rekonvalescence v tomhletom zorném úhlu, a nebo je ještě potřeba s Boží pomocí, s Boží milostí, protože všechno je samozřejmě milost, i to, že chceme zadosti učinit, je milost, takže i to, že chceme, že to pak děláme, působí v nás přeci Bůh, ale nějak v tom, takže je třeba učinit ještě. Tak tímhle jazykem bych asi to odpověděl. Ten větší dres, to máte to zažít. Vlastně to je to, co v té nemocnici nám zachrání před smrtí. Větší dres byl jednou provždy odpuštěn. Už v té nebezpečí smrti.
už se byla operovaná, všechno je v pořádku. Ale to přesně neznamená, že ještě jdete z bramky nemocnice, najednou jste i chudí, že nejste. Musíte kulázit, musíte se okolo třeba dorenčovat, to jsou ty časté následky, které, jak tady někdo z pánů říkal, že je kudo zranitý následky, zaměchá, ale to zranění tam je a i přirozenou cestou se musí vlastně někým způsobem zpracovat. Spousta třeba lidí se vyznává z toho, že by sice odpustili, ale nedokážou se na toho člověka vidět. No ale to je jakoby normální. Já tím, že někomu odpustím, co že udělat to špatně, asi závozkovi, rozvory. Tak rodina, dobře, odpustil se mu, je v pořádku to a vůle. Takže pocitově, vnitřně toho člověka prostě nemůžu třeba vidět a musím čekat x roku třeba než najdu sílu tomu, samozřejmě z boží milostí třeba taky, když to mluvíte, buď duchovní rodině, které chvíli, ale i pod lidským všetrým lidě, než najdu třeba musím k němu přijít a obejmou ho třeba, mít ho rád i citově odpustit, tak to je vždycky ano, ale nemůže, že to mě chtěl být okamžitě, psou fakultu člověka, aby cítem prostě vyrovala a brala všechno, to nejde, to je nelidský, to je nenormální. Jirku, prosím se zeptat, já bych rád věděl, jestli to, co jsme se počuli, jsme se teďka bavili v souvislosti se svátostí smíření, platí i o svátosti křtu. Protože jako malí děti jsme vždycky od rodičů jako stýkávali, když bychom byli po křtění jako dospělí a už předtím zřešili v tom životě nějak hrozně moc, tím křtem a potom už tu hned zemřeli, tak se okamžitě dostaneme do nejma nebo máme do nebe. My jsme vždycky proklínali a víš, že u nás nechali proto taky, proto... Ano. Začínáme patřit do té rodiny, ale souvisí to teda s tou pelargonií? Můžeš se rovnou vydat za slunce, ten křes vlastně no. Zároveň, že rovnou jdu z toho sklepa, rovna slunce a ona prostě rozkvete, jo, to je hezká otázka. Nevím, co bych nemůžu věci vlastně, že budu nechám tady... No, já bych na to navázal, proto také ve starověku mnozí křesťané ten křest odkládali skutečně až úplně nakonec, že jo? Aby teda už potom jako těsně před tou smrtí nestačili zřešit, jo, a šli teda rovnou do nebe. Já, když se třeba připravuju lidi na křest dospělé, tak s tím snažím se křest vysvětlit spíš tím způsobem, že je to jakási trvale otevřená boží náruč. Jo? Je to jakési trvalé znamení, které na sobě neseme, znamení toho, že Bůh nás chce, Bůh nás zve, dveře jeho domu jsou pro nás prostě otevřené. Ať děláme cokoliv, ať se z nás stanou třeba největší hříšníci a uděláme ty nejhorší věci na světě, z boží strany platí to velké ano nám. No. Ale teď je spíš otázka, jak se vůči tomu potom my zachováme, jestli k tomuto ano velkému božímu řekneme i to svoje malé ano, jestli do těch dveří vstoupíme nebo ne. Jo, takže spíš bych to bral takto z boží perspektivy. Křest jako trvalé boží pozvání, ke kterému ale my musíme taky nějak svoje ano říct nebo nechat se pozvat. Jo. To je ta druhá věc. Tak já to vysvětluju aspoň, ale předám slovo kolegovi. Jak říkal otec Vladimír, to jste se skoro pomstil takovouhle otázkou, ale... To je velká ústava. Až se zbudete chtít. Takhle. To, co je kritérium spásy, striktně za to je svatost. Samozřejmě všechny ty svátosti naší slabosti nás chtějí, dávají boží pomoc, podstatnou boží pomoc k tomu, abychom svatými byli učiněni. I katolická nauka rozlišuje u svátostí dvě věci, platnost a účinnost. Není to úplně tak, že platnost závisí na rituálu a i účinnost na příjemci. Ve smyslu, že by bylo platné a všecká účinnost by závisela jenom na příjemci. Nicméně účinnost svátostí, nakolik nás přináší to ovoce, které mají,
také závisí na naší otevřenosti, na naší touze, na naší ochotě tu boží milost přijmout a nechat v sobě působit. Jistě, že ta je vždycky silnější, než jsme my, to znamená, nás přemáhá, ale někdy jsme dost rezistentní. V případě toho křtu, nakolik člověk i pod vlivem boží milosti je otevřen jeho účinkům, plně je přijmout, tak natolik, kdyby umřel, jde rovnou do nebe. Jestli to říkám srozumitelně? Ne. Dobře. Tak tedy... No, příměr z Pelargonii. Já ani nevím, jak Pelargonie vypadá, takže těžko můžu říkat z příměr. V oblasti fyziky třeba, nebo... Jo, fyziky, jo. Tady byla řeč o těch vektorech, tak to jsem si hned vzpomněl, jakože... No příměr bych musel vymyslet, aby nebyl úplně debilní teďko. To radši ani nepouštím. Já taky právě, ne. No. Já nevím, je ve smyslu toho, že nakolik ten křest, já jsem otevřený tomu, aby ve mně učinil to, co učinit má. On to vždycky nějak učiní, ale v té plnosti, tak natolik bych šel rovnou do nebe. Když by ne, tak třeba bude zatím ještě něco k dočištění. Tak pokud zase je tam ta otázka té dokonalé lítosti, pokud je tam ta dokonalá lítost, to znamená, že opravdu lituje z lásky k Pánu Bohu a k lidem, to znamená, že mu to není líto kvůli trestu, ale kvůli, to je to contrition a attrition rozlišovala klasická etika a dogmatika, tak nakolik dokonale toho lituje, tak jo. Cože? Něco jako lotr na kříž. Já tomu dobře rozumím, otec Jan to říká, ale vlastně to je výtku asi ve smyslu v tomhle tom. Vlastně nakolik ta svátost, která působí jakoby samozřejmě automaticky, jakoby automaticky, prostě mocí vykonaného obřadu se na něm pokřtěn, prostě křívně ten, kdo je oprávněn dělat svátost a tak dále, ale přece víme, a učili jsme se v teologii, kdo jste měli třeba taky, že jo, že svátost, i svátost na způsob svátosti mi vlastně působí na nás, jako příjemce, nakolik jsme jakoby otevření a připraveni, že jo. Nebo i proto vlastně je potřeba třeba připravovat se ke svátostem, k manželství, ke křtu, ke kněžství. Samozřejmě, když tady teď někoho chybneme a on řekne, hele, pustí mě, dál ten vodu, pustíme ho, jsme tu dva páteři, evangelický, proč ne? Ale bude to vlastně, bude to užitečný, vyždímá s tím příjemným, asi nevyždímá, že jo? Samozřejmě cítíme, že bude mnohem lepší, aby jsme byli dokonale v mezích lidských připraveni, sformováni pro to, aby jsme si vychutnali tu situaci. Já to říkám psa studentům, taky když prostě někoho milujete, budete mu vyznat lásku, tak na to všechno třeba připravíte. Jo, můžeme tu lásku vyznat v tramvaji, v metru, v dílně. Je to vlastně taky o tom, jako je to vlastně platný, jako prostě mezi mechanizmy jako milující, ale nejlepší jako připravit nějakou takovou romantickou večeři, svíčky, hudbu. Není to vlastně líp dispově to člověka k tomu vyznání přijetí. Takže jestliže já prostě teď tady řeknu, hele, tak chytnu tě, seš pokřtěnej, seš muž, seš vyřovanej, pojď, vysvětíme tě na kněze, když bude biskup mezi námi, tak budeš vlastně v pokvěli knězem. Ale jakoby vyždímáš z té schopnosti to maximum strato účinku, ano, budeš platný se celým knězem, to jistě všechno v pořádku. Ale ten užitek, že to je to ex opere operatis, ex opere operato, jako vlastně ta svatost působí tak i tak vlastně. Ale s tím chřtem, takže je to otec Jan říkal, zase pokud jistečně asi dáli toho maximum, co můžeš, ze sebe jako člověk, tak se s ním vlastně nakolik se máš, že stručně dokáže jakoby uzdravit teď hned. No nakonec konců tady k paní vzadu, i ty zázraky se dějí, že jdeme z nemocnice, no ani z nemocnice nevycházíme. Máme nádor, máme rakovinu, řeknou nám, pane, zítra ráno jste mrtvej, a my jsme nám živí a skáčeme a běháme, kdy případ taky nebylo živý, u dějiná zíka a není dneska máme. Že? Takže ona ta jako boží mluví, že někdy ty velký zázrak udělat prostě okamžitě skokově pochopitelně.
pochopitelně, jo? Proč by ten křest to nakázal skokově? A vlastně, jestliže já ho pojmu třeba jenom formálně, a víme, že spousta lidí se zákonní svatbám, i dneska se třeba nechává pokřtít, aby se nežvali prostě pokřtit, nebyla křesťanská svatba třeba, že jo? Tak otázka je, co vlastně ta milost působí v duši toho takhle vlažného a nemoc připraveného příjemce. Dělnících na Vinici. No ještě jenom k tomu, jak otec Vladimír zmínil, tyhle ty dva základní termíny, to ex opere operato, právě z díla udělaného, ta jistota těch svátostí, se týká především Ježíšovy přítomnosti. Ale to znamená je to, že v každé svátosti přijde Pán Ježíš. Ale to ex opere operantis, to znamená ta účinnost, se týká také mé ochoty, jako kdyby k tobě přišel Pán Ježíš a člověk je buď zavřený nebo otevřený tomu. A ještě u těch svátostí, tam je pak ještě ta otázka toho charakteru, že tyhle ty konsakratorní svátosti, křest, biřmování, svátost svěcení, člověku nechávají, to znamená ten charakter, to znamená, že ten Pán Ježíš tam jakoby zůstane. Jan Evangelista Urban říká docela hezky v jedné knížce, že to je jako kdybychom toho Pána Ježíše si tam zakonzervovali. A až se obrátíme, tak najednou u nás vyroste. Že on tam už je od toho křtu. Ale ta účinnost záleží také na naší otevřenosti. Jo, já asi už tomu nic dalšího nedodám. Jo, že jenom možná ještě takový, že ani ten křest vlastně, nebo takto, nevylučuje církev, ani katolická, ani evangelická, že může být někdo spasen, i když třeba pokřtěn nebyl. Rozlišoval se třeba i křest třeba touhou, nebo křest ohněm, že jo, nebo krví teda, pardon, ohněm rovnou ne. Jo, takže i třeba katolická dogmatika v tomhle rozlišovala, jo, že můžou být třeba případy různé, jo, kdy třeba ten křest ani nemohl být proveden z nějakých důvodů, ale přece tomu člověku není uzavřena cesta ke spáse kvůli tomu, že tak to jenom tak spíš na doplnění. Jo, a už vůbec nemluvím třeba o lidech, kteří se vůbec s evangeliem nesetkali, ani nemohli být pokřtěni, že jo, a přesto jim taky ta cesta ke spáse principiálně uzavřená není, že. Nejprve připomenout vlastně potřebu dialogu mezi teologií a přírodníma a humanitníma současnýma vědama, protože jsem měl pocit, že někdy se teda vlastně teologie systematická, humanitická vlastně rozvíjí bez toho dialogu a psychologicky vlastně si myslím, že vlastně většině život nepředstavitelný. Když se o něm přemýšlel, byl to psycholog, tak člověk vlastně má nějakou paměť a je schopný vlastně nějakého prožívání, který souvisí s naší jako časností, že se dobrý život se dá prožít, když trvá třeba 60 let a mám dědečka, to je 97 let a myslím si, že ještě má nějaký dobrý okamžiky, ale kdyby to trvalo v tom jeho stavu, tak to ještě další 300 let, to by bylo peklo, že jo? Kdyby mě bylo těch 42, kdyby bylo 300 let, tak by to jako nebylo jako nic jako by radostný. Buď to bych zapomínal, vždycky všechno bych zapomněl po nějakých 50 letech, že už jsem stejně někdo jiný, kdy jsem byl. A nebo by to jako by narůstalo, pak by každý ten den vlastně byl méně a méně významný z toho věčního života. Nějakých 10 000 let to už jako vlastně už není nějaká kontinuita. Já jsem na něm přemýšlel, kde to vyjádřil jako Pán Ježíš. A v tom podobenství u boháče a Lazarovi tam vlastně říká Abraham,
říká tomu Boháči, že mezi námi a vámi je taková propast, že není možné ji překlenout. Že vlastně naše představy tomu neodpovídají tomu, co je možné u Boha. A když teda evangelíci se začali věnovat systematický teologii, tak se taky vracejí zpátky k tomu, protože připomenu některé ty biblické texty a něco k něm řeknu, jestli ještě budu krátce. Tak jednak na začátku, že když jsem si připomínal toho Adama, tak den, kdyby z něj jedl, zemřeš. Jakoby celý den Adamův, z toho stromu poznání dobrého a zlého, celý Adamův jakoby život těch tisíc let asi byl jenom jeden jakoby boží den. Potom jsem si vzpomněl na Abigail a na Davida. To byla taková moudrá a krásná žena, která Davidovi něco přála, co se pak vtisklo do nápisů, který jsou na židovských náhrobcích. Jestli se byl někde na židovském hřbitově, jste si všimli, že skoro všade dole pět písmen. Česky řečeno, ať je jeho duše začleněna do svazku živých. A ta Abigail tomu Davidovi toho řekla víc. Ať jsou duše tvých nepřátel jako kameny z prahu odmrštěné a tvá duše, ať je začleněna do svazku živých. To znamená, že ta duše je něco jako kámen, a že David byl předtím ještě pastýř a jeho zbraní byl brak. A ten svazek, který někdy se to překládá tak jako měšec, je zřejmě zásobník na ty kameny do prachu. A ten obraz vlastně vypovídá o té duši, že u Boha to, co je pro, z našeho představu něco jakoby to nejživějšího duše, že je to, co dává život, tak ve skutečnosti je to vlastně něco, co vůbec živýho není, co je jenom jako kámen. A to podstatné je, že nějak u Boha s tím jako počítá a je to jako božím nástrojem. Takhle si nějak jako představuji věčnost, že člověk najednou už jako se nehejbe, ale je tím jenom kamenem. Tak. Ovšem u Boha. A ten protiklad mezi tím tedy, kdo je tím nepřítelem, kdo je božím přítelem, je tady, jestli ten kámen je někde ztracený na poušti, nebo jestli Bůh ho nějak jako má u sebe. A z Nového zákona jsem si našel taky dva texty. To je život věčný, když poznají tebe, jediného pravého Boha, a toho, kterého si poslal Ježíše Krista. To je Janově evangelium. Tady najednou ten věčný život není něco, co by bylo časově vylíčeno, ale co je vylíčeno poznání. Evangelie máme v řečtině, ale zřejmě zatím ta hebrejská představa, že to poznat, znamená s tím druhým se setkat a nějakým způsobem ho zakusit, jak se to používá po konzumaci jako manželství, že Adam poznal Evu a někdy se to poznává v takovém jakoby nejbližším jakoby setkání, třeba Pavel před Damaškem, kdy vlastně aniž to věděl, tak to snad následoval a najednou se s ním setkal. A věčnost je tedy nějakým způsobem v tom setkání s Bohem, kdy ten čas nějakým způsobem už se jako neuvažuje. Tak jsem uvažoval, že jsou ty hostiny a podobně. To jsou ty podobenství o svatbě a o hostině a podobně. Takový většinou časy, kdy člověk pije alkohol, kdy najednou to uběhne jakoby hrozně rychle, protože je to opravdu prostor jako mimo čas, kdy to důležité je to setkání a ta radost. Kdybych tak nějak jakoby zakončil s tím právě, abychom se neutopili v tom, v těch představách, které jakoby jsou podle mě nespojitelné třeba s modelní psychologií a s modelní přírodovědou, co se týká věčnosti. Jo, a díky za tohle upozornění, že věčný skutečně v Novém zákoně neznamená nekonečně trvající, ale to jakási kvalita života, život spojený s Bohem, život ve společenství s Kristem, že to je věčný život. Ten může být už tady, jo, už tady začíná ta věčnost, jak kdo si řekl, nevím teď kdo. Jo, právě tím, že teď jsme už spojeni s Kristem, byť teda ne ještě v té plnosti, ale už nějak jsme, tak už tady se ten věčný život nějak otevírá, jo? A to, co bude po smrti, to už je jenom jako dovršení toho všeho, jo? Ale věčnost rozhodně není prostě nějaký
časový nebo fyzikální pojem, že jo, pro novozákonní pisatele. Tak to myslím, že nikdo z nás si nemyslí, že vlastně bychom jako dávali dohromady čas jako neustále trvající čas, že jako časovičnost je jako z definice filozofický, ale možná ještě otázku na vás, pánové, otcové, věčnost, tady otec, já trošku nakousnu tu věčnost. Když jsme si říkali všem, učili jsme se, že věčnost jako vlastně zapříčiněná rysí boží aktualitou. Jak vlastně potom teda, a vím, že se vlastně někde jsem četl nebo slyšel, paní Karbor nám to říkal, možná myslím ty věci, vlastně člověk nikdy na koby neukusí skutečnou věčnost, protože nikdy nebude čirou aktualitou, vždycky to nějakou potenci. I na té věčnosti vlastně má tu potenci. Jak to vlastně vysvětlit? Vím, že se dokonce se jako vlastně latina jako sempiternitas, evitas, tak nějaký rozdíl v těch, jakoby v tom chápaní vlastně takový ty lidský kvazi věčnosti, řekněme, a ty skuteční věčnosti ho může prožívat jenom, protože on je vlastně apus purus. Zkusím úplně stručně, ano, člověk se prostě po smrti nestane Bohem. Nestane se Bohem, tedy může být opravdu na věčnost. A vlastně přísně vzato věčným se ani nikdo nemůže stát. Jo? Věčným buď je Bůh, že jo? A nemůžeme se ním stát. Ale pokud to chápeme v té definici, jak nastínil Mikuláš, jo? To znamená skutečně společenství s Bohem, pak ano. Jak si do tohle společenství můžu vstoupit, můžu v té plnosti být a tím získávám jaksi podíl na boží věčnosti. Teď se vyjadřu hodně tak opatrně, jo, neurčitě. Dobře, jo. Ale teď jako při vší úctě tohle je taková poslední interpretace. Jako v dobrým, ale prostě tohle je poslední interpretace, kterou můžu říkat lidem v postele, abych vlastně ukázal, že to je věčnostní a tady teď prostě ten vztah a takhle. Ale mě nešlo o tu hryzu vlastně, jakoby to precizování se spolehu filozofického. Prostě věčnost jako actus, Bůh je actus purus, proto může prostě jedni on je věčný. A co my, když nejsme actus purus? Tak já myslím, že ve smyslu Boha se opravdu nikdy věční nestaneme. Jo? To člověk nebo k lidství patří jaksi časovost. Jo? A já si spíš představu věčnost jako a nejenom já, to zase mám opsané od různých teologů, jo? Já si spíš představuji jako sesbírání celého toho životního příběhu, jakýsi výnos nebo výtěžek toho životního příběhu, který nějak obstojí před Bohem, právě projde i tou očistou nějakou. Jo? Takže spíš v tomhle smyslu, jo? Pozbírání toho dobrého, co nějak obstálo z celého příběhu. No? To znamená, proto je absurdní přemýšlet, jak říkal kolega, jestli nám bude 20 nebo 30, celý ten příběh bude sesbírán a přednesen před Boha. To je jaksi moje pojetí, nejenom moje, ale tak to chápu já. Něco jak tomu druhý otázce taky trošičku vlastně navedla ta vaše před časem vlastně nadhozená vyšekový toho dírky, toho očiste, že to zrání nějak tak mi zdá se nám, samozřejmě jsou to silní antropomorfizmy všechno, ale zdá se nám vlastně, že i ta formace očistová by teda měla nějakou dobu trvat, kdyby tu dírku máme týden prostě na chodbě, než ji vyneseme ven. A jako jak tohle to změříme vlastně, že jo, to už je vlastně, už jsme za hranicí jakoby toho času, už jsme mimo ten čas a prostor a přece vlastně jakoby zavádíme nějakou tu následnost těch dějů po sobě. Což už je vlastně něco, co jakoby mohlo připomínat jako z definice čas, že? Tak čistě, kdyby člověk chtěl pou... Když člověk takhle starý, jako třeba já, tak už pak vidí, jak je barva za sebou vrači. Kdyby člověk chtěl čistě, vy jste tu otázku nastínil jenom kratičce, filozoficky a chtěl tedy, tak chtěl odpovědět tedy tím filozofickým technickým jazykem, tak samozřejmě bude vždycky, pokud zůstaneme na poli klasické, teda řekněme helénské filozofie, tak aniž by tam byl nějaký zásadní úplně, a zase je to všechno interpretace, všecko,
mezi aristotelismem a platonismem, to, co jsou takové ty šlágry. Ale kdybychom tedy chtěli být platonštější jako staří církevní otcové, tak cesta by pro to filozofické vysvětlení byla, že samozřejmě podstaty všech věcí jsou boží mysli vždycky v aktualitě a byly předtím, než jim dali jejich reálnou existenci. A jestliže celý běh světa je exitus a reditus, tedy návrat k Bohu, tak v tomhletom smyslu není-li bytí jen vedle sebe, ale je to účast na nějakém bytí a bytí boží je věčné, tak v tomto smyslu o jakési kvazi věčnosti, protože účasti bytí na bytí boží mluvit můžeme, a tedy, že dojde k tomu reditu, kdy po té konkrétní existenci se vrací ke svému původci a cíli, tak v tomhle smyslu velice opatrně řečeno, spíš filozoficky než teologicky, pak budeme věční. Tak tam je ten celý problém zla, že jo, a zlo, bytí zla a dání z existence a tak dále. A věčnost zla. Tak tady bych odpověděl jedním obrazem. Jeden francouzský teolog, jmenuje se François Xavier Durvel, říká, že to jsou ty věčně nezavřené rány Krista Pána, to peklo potom. Tak tam už jde odpovědět opravdu jenom obrazem. Dobře, takže já se ještě nakonec zeptám, jestli na někdo má z vás nějakou další otázku. Takže pokud je, takže pánové, otcové, já vám děkuju za vaši excelentní přednášku. Děkuji za pozvání.